potřebujeme si tak znovu připomenout příběh tady toho světa. Já vím, že většina z nás, to zná, ale tento den se budeme celý den bavit o Pánu, o Bohu. Chci připomenout na začátek, kdo to je, v koho vlastně věříme, co se tady stalo na tomhletom světě. Takže příběh tohoto světa dál. Věříme v jednoho Boha. Věříme v jednoho Boha, který nás stvořil na svůj obraz. Stvořil nás do ráje, jako Adama a Evu. Zasadil nás do zahrady, kde jsme měli úplně všechno, ještě nebyl hřích. Oni si byli nahý, nevěděli, že jsou nahý. Když jsou miminka nahý, na pískovišti si hrajou, tak ani jedno miminko si neřekne nějaký sexuální podtexty nebo něco nečistého, nenapadne je to. Ale čistou mysl měl Adam a Eva, když je Bůh stvořil do zahrady, Bůh se tam procházel mezi nimi. Dá. Vytvořil Hospodin Bůh člověka, prach ze země a vdechl mu chřípý dech života. Tak se stal člověk živým tvorem. Bůh vdechl chřípý dech života člověku. V tu chvíli vzniknul jeho duch. Dá. Tak. Důležitá věc, aby jsme pochopili vůbec, kdo jsme, co to znamená být Božím dítětem. Já mám svýho ducha, duch Ani Hovzorové, já jsem se vám představila, až na to napravím. Ale každá z vás má svého ducha. Duch Klárky, duch Marušky, duch Moniky. Je to váš jedinečný, originální duch. A toho ducha, ten náš duch může, ale nemusí být napojený na ducha Božího. Ve starém zákoně je duch Boží, nebo jen duch, v novém zákoně je duch svatý a dál. Tak Boží duch dosvědčuje našemu duchu, píše Pavel Římanům, že jsme Boží děti. Je to napojení. Každá z vás má originálního svého ducha. Anna Hauserová, bude mi 27 let, a jsem teďka v manželství a na půlce dubna, velký pátek, čeká na potomka. Nevíme, co to bude, nevíme ještě ani, jak se bude jmenovat, ale víme, že je to dar Boží. A jak jsem říkala, poznala jsem ve svém životě hodně pádů a poznala jsem nečistotu i čistotu. A i možná právě proto, že znám teďka ten rozdíl, vám tak horlivě chci vyprávět o tom, jak se dostat do svobody Božího dítěte, Boží dcery. Když vytvořil Hospodin Bůh ze země všechno polní zvěř a všechno nebeské ptactvo, přivedl je k člověku, aby viděl, jak je nazve. Každý živý tvor se měl jmenovat podle toho, jak je nazve. Bůh stvořenému člověku, který mu vdechl v chřípý dech života, dává takovou moc, že mu dá pojmenovat všechny zvířata, které stvořil. Takovou moc má člověk. Takovou svobodu měl člověk. Ale tak se něco stalo dál. Jablko, nebo ovoce, Biblia psané ovoce, do světu se zobrazuje jablko. Eva utrhne jablko, protože ji oklame had, víme to všichni. Adam kousne se taky. Je to jediný strom, který mu zakázal. Nějakým způsobem už tam figuruje naše sobectví, naše pícha. Dá. A teď, co se stalo? V rovnováze světa, kterou Bůh nějakým způsobem nastavil, poprvé od celého stvoření někdo musel umřít. Byla prolitá krev. Víte někdo, jaká krev byla prolitá? Nahlas? A bylo potom, předtím ještě někdo říkal? Krev zvířata. Poprvé v celém stvoření musel někdo umřít. A bylo to zvíře. Dá. Protože takhle Bůh nastavil rovnováhu. Každý, kdo je pokušený, je sváděn a váben svou vlastní žádostivostí. Žádostivost pak počne a porodí hřích. A dokonalý hřích porodí smrt. Je to tak. Dál. V tu chvíli, kdy Adam a Eva zahřešili, poznali, že jsou nahý. Najednou ta čistota, s kterou Bůh stvoří děti, kterou si hrajou na tom pískovišti, tak ta čistota najednou zmizí. A co je psáno v Biblii? Oni najednou poznali, že jsou nahý a zahalili se fíkovými listy. V tu chvíli přišel do světa hřích. Oni poznali, co je dobro a co je zlo. Dál.
A Bůh zabil zvíře a oděl je kožešinama. Není tam psaný, že zabil zvíře, ale je psaný, že oděl kožešinama, ale ta kožešina musela někomu patřit. To znamená, za hřích je smrt. Někdo to musel vyvážit. A vždycky, když my hřešíme, cokoliv uděláme špatně, komukoliv ublížíme, někdo za to platí v tomhle světě, tak je nastavený svět. Kdyby se nestala jedna úžasná věc, to je dobrá zpráva, kterou vám za chvilku řeknu, kterou většina z vás zná. Dál? Ano, to je ten verš. Genesis. Hospodin Bůh udělal Adamovi a jeho ženě kožené suknice a přioděl je. Aby se nemuseli stydět. Dál. Tak a to je to vězení, kterým vlastně se nacházíme, když, jak jsem o tom mluvila, uděláme mi nějaký přešlap. Spousta z nás to zná. Stačí ublížit někomu. A máme to zařazeno do svědomí. S tím svědomím nás Bůh stvořil, že my to tam cítíme, že něco je v pořádku. A my to cítíme, že sami za sebe to nedokážeme jen tak smejt. Jsou kvůli tomu deprese, jsou kvůli tomu sebevraždy. Některý lidi udělají takovej přešlap, že nedokážou se s tou vinou vypořádat, protože jí mají zapsanou ve svém svědomí a ví, že to není dobře. A jestli říkáme někdo z nás tady, že jsme bez hříchu, klameme sami sebe a pravda v nás není. Protože dejte si to na srdce, kdo z nás tady nikdy nikomu neublížila. Ale stala se jedna věc. Přišel na svět kdo? Ježíš Kristus. Bůh poslal svého jediného syna, aby na sebe vzal hříchy celého světa. Každý z vás, i všechny ty moje, to jich teda bylo a ještě je. Narodil se mezi náma, připomněl mi o Vánocích Ježíš Kristus. Dá. A Ježíš Kristus 33 let dělal jako že nic. 30 let. A pak to rozjel. Tam si můžete koukat na to v tom Chosen. Ale on udělal pro nás jen obrovskou věc. A to je, že jak předtím musel umřít zvíře, tak teďka už stačilo jenom, aby umřel Ježíš za nás, za všechny, za celý svět, za celý lidstvo. A tím se maže vina celého světa. Pokud my mu řekneme, chci to přijmout, Pane Ježíš, chci to přijmout, díky, že jsi za mě umřel. Já? Proletá krev. Rovnováha je opět nastavená. Tak. A když jsme se dostali tam, že máme čistý list. Dál? To je nejbrutálnější fotka z celé prezentace. Je to z filmu Umučení Krista. Dost lidí říká, že možná tak nějak to bylo. Chtěla jsem ji sem dát, protože to nebylo zadarmo. Protože prolil to opravdu za nás svůj krev. Píše se v Biblii, že Bůh ho stotožnil s hříchem a nesl veškerý prokletí celého světa na svém těle. Zdeptal jeho ducha, aby mohla být nastavená rovnováha, aby my jsme mohli být zachráněni. A naše deprese už může skončit. Naše deprese už nemusí být. Ta nová koruna, všechno to smývá. Náš král, kterým jsme tady dneska ráno zpívali a kterým se budeme celý den bavit. A protože děti spojují krev a tělo, i on se stal jedním z nich, aby svou smrtí zbavil moci toho, kdo smrtí vládne, totiž žádla, nemusíme se už bát. A aby tak vysvobodil ty, kdo byli strachem před smrtí drženi po celý život v otroctví. A důvod, proč Ježíš přišel tam na ten svět, proč se nás umřil, je, aby jsme mohli být svobodní. Bůh nás tak miloval, Bůh nás tak miluje, že dal svého jediného syna. Za tebe, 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 mě. Za to, aby my jsme byli svobodní, mohli jsme nést Boží slávu. Aby jsme mohli tancovat tak, jako Adam a Eva. Předtím zahradě, procházet se svým Bohem. Tak a to je vlastně příběh tohle světa, příběh, který tady všichni, většina z nás věříme. Proto si říkáme křesťané. To je ta dobrá zpráva, to je to evangelium, který my jsme uvěřili a který chceme předávat dál. Toto evangelium a království bude kázáno po celém světě, na svědectví všem národům a teprve potom přijde konec.
píše Matouš ve svém evangeliu. Tak a otázka na nás všechny je, a padla, možná už jsme kdysi dávno odpověděli, chceš přijmout tuhle milost? Takhle jsem si připadala, takhle jsem si v jednu část mého života připadala, jako Marie Magdalena. Ale Bůh zaslibuje, že z prachu povstává krása. A to se taky děje. A o tom vám tady chci taky vyprávět. Tím pádem my máme čistý list. A zase si ho trošku pošměníme, jak říkali holky, když začaly zpívat. Ale jestliže vyznáváme své hříchy, on je tak věrný a spravedlivý, že nám hříchy odpouští a očišťuje nás od každé nepravosti. To je pro nás zaslíbení na každý den. Na každý den. Ty mu řekneme, Pane Ježíš, toho se nepovedlo. Víme s naprostou jistotou, protože věříme písmu, věříme Bibli, o to se opíráme, že on nám to odpustí. Ježíš Kristus, který za nás umřel, ale on na tom kříži nezůstal a tady chci jít dál. Tady začíná identita Boží dcery, tady spousta křesťanů končí a já jsem tam končila taky. V téhle zprávě, kdy Ježíš je na kříži, ale on tam nezůstal. On vstal z mrtvých. Ta? Není však žádné odsuzení pro ty, kteří jsou v Kristu Ježíši. Ano, ta? Vstal z mrtvých, sedí na pravici Boží, jak se píše v písmu. A stejně tak my staneme z mrtvých spolu s ním a pokud jsme byli pokřtěni, tak už jsme vstali. Už jsme s ním vstali dál do nového života. Jeho láska nám dala úplně nový život. Dál. A teď máme návod Koloským. Píše Pavel, co máme teda teďka dělat s tím životem. Máme čistý list, máme komu vyznávat svoje hříchy. A co teď? Žít dál tak, jak jsme žili, snažit se nehřešit. Je to málo, je to málo. Pojďme do toho vzkříšení, do toho zmrtvých vstání. Protože jste byli vzkříšeni s Kristem, v tu chvíli, kdy jste přijali jeho milost, byli jste očištěni, znovu jste se narodili. Hledejte to, co je nad vámi, kde Kristus sedí na pravici Boží. Dá. Tohle to je trochu kýč, ale mně se ten obrázek tak strašně líbil, protože takhle nás vidí Bůh jako Boží dceru, Božího syna. Prince a princeznu Boží. Takhle se máme cítit, když vstáváme, takhle se máme cítit, když usínáme, jak to, že se to tak nikde neděje, jak to, že máme deprese, jak to, že ráno se mi nechce vstávat a bojím se, co všechno na mě ten den vlastně. Protože ještě pořád se chci zavídat lidem. Ještě pořád někde ve mně je něco sobeckého, něco, co už na tom kříži dávno mělo zůstat z mýho života. Ale tady ten obrázek se připomíná. Tady v sále jste si všimli, že jsou nějaké obrázky. Snažila jsem se, aby to nebyly nějaké jako extra kýče, ale musím se přiznat, že tamhle ten obrázek, ten první, je totální kýč, ale až bude čas, přestávat se, koukněte se na něj, tohoto si snažím nějak každý ráno připomínat. Že to království, na které se ta žena dívá, tak v tom já můžu žít už tady na zemi. Nemusím čekat na to, až umřu. Už tady na zemi můžeme žít takhle svobodný život. Bez toho, aby jsme se báli, kdo si o nás co myslí. Jestli máme dělat tohle nebo tohle, aby jsme se někomu zalíbili. Jestli máme víc uklízet, víc vařit, nebo dělat víc konferencí, nebo být díl v práci, aby jsme se někomu zalíbili. Bohu se tak moc líbíme už teď, že za nás dal svého jediného syna. A mám kamaráda, který přednáší právě o Boží lásce a on říká, mám dvě děti a v životě bych je nikomu nedal. V životě bych je nikomu nedal a to vás mám rád, říká on ty lidi v sále. Ale Bůh toho si nadal za nás, za vás. A to je ten verš, když se v Římanům 8 můžete si najít. Jak by nám spolu s ním daroval všecko. Tak a tohle je obrázek identity Boží dcery a trochu i takový rebelky Boží, ke kterému se snažím vracet. Ještě jednou v té prezentaci bude a uvidíte trošku v jiném kontextu. Takhle chci, takhle Bůh chce, aby se cítila vaše duše.
A to je ten stav, kdy jste svobodný sami před sebou, kdy vám nevadí vzít si papuče domova na konferenci, protože víte, že můžete. Protože víte, že nezáleží na tom, co si o vás tady pomyslí někdo. Záleží jenom na tom, jestli máte dost svobodného ducha, toho, který ho do vás vložil, aby komunikoval s Božím duchem, s Duchem svatým, abyste mohli slyšet a naslouchat to, co po vás chce každý den. Ale nejsou to těžké úkoly, vůbec to nejsou těžké úkoly. To je ten verš, který už jsem zmiňovala. Jde mi o přízeň u lidí nebo u Boha. Snažím se zalíbit lidem. Kdybych se stále ještě chtěla líbit lidem, nebyl bych služebníkem Kristovým, píše Pavel v listu Galackým. A jaká barva je tohle? Co vám to připomíná? Možná něco ze starého zákona možná. Červená, šarlatová barva. Chtěla jsem ještě tady připomenout ty verše z Izajáše, kdy tam je zaslíbení pro nás a pro každou z vás, protože já neznám vaše příběhy, znám jenom ten svůj a vím, že moje hříchy byly červené jako šarlat. On říká, kdyby vaše hříchy byly jako šarlat, dál, tak, nebo rudé jako purpur, budou bílé jako vlna. Pojďme, projednejte to spolu, pravý Hospodin, pojďme, já to učiním tak, aby vaše ruda, která na vás visí, byla bílá jako sníh. Takhle to dokážu udělat. Takhle už jsem to udělal. Jako sníh. Rozdíl, obrovský rozdíl. Najednou se dá dýchat. Dá. A to je ta hlubina Boží, kterou můžete, nebo já zakouším právě v tu chvíli odpuštění, nejvíc v těch chvílích odpuštění a pokoření, jak říkala vlastně Maruška. A v tom dotazníku, kdy jste vyplňovali, jaký témata by vás zajímaly, tak hlubina Boží tam byla, jak jít na hlubinu každý den. Hrozně často se to tam psali a já jsem za to strašně ráda, to tam odškrtli. Protože pokud máte tuhle touhu v srdci, tak to je to úplně nejlepší, co si můžete uvědomovat, že do vás Bůh vložil. Jít na hlubinu Boží každý den. A my tam opravdu můžeme jít každý den. Ne ze strachu, ale z toho, že chceme být ještě svobodnější, ještě daleko víc chceme se rozletět do toho světa s Bohem. Ještě víc na něj chceme být napojený, náš duch na něj. Ještě víc ho chceme slyšet, protože víme, že budeme nejšťastnější s ním. Dá. Křest, o kterém jsem mluvila. Obraťte se a každý z vás přijme křest ve jménu Ježíše Krista na odpuštění svých hříchů a dostane dar Ducha Svatého. Máme to zaslíbené. Dá. Svoboda Boží ženy, s kterou každý den můžeme vstávat i uléhat. Nedaří se mi to každý den, určitě ne. Hledám to, kutám to. Hodně mi pomáhá Bible, vzpomínám na verše. Když mi to nejde vůbec tomu věřit, tak si to čtu furt dokola, než jdu spát. Někdy ne, někdy brečím 3 hodiny a ani tu Bibli neotevřu. Škoda, pro mě škoda. Dál. Duch je tím pánem. Kde je duch páně, tam je svoboda. To je to nejvíc, co pro vás Bůh chce, váš stvořitel. Dál. Tak a už jsme mu přesouváme do dalšího tématu. Tady jsem jenom chtěla ukázat krása. Dneska se mu budeme bavit. Si mu napadla budeme celou přednášku o kráse. Ale že když máme tu svobodu v duši, když máte tu svobodu v duši, tak Bůh chce, abyste se s ní i odklopovali. Vložili nás krásu, nebojme si ji odklopovat, dělat si to kolem sebe hezký. A budeme to pomáhat v té identitě Boží dcery. Tím jsme skončili identitu Boží dcery, bez který bych teďka nemohla říct ani jednu věc o chození, ani jednu věc o manželství, ani jednu věc o rebelce Boží. Budeme trošku přeskakovat Moni. Chození. Jdeme dál. Tak, základní věc, kterou jsem chtěla říct o chození, která mě strašně pomohla, je, že když jsem se znovu zrodila, tak jsem si říkala, je to tady ani nenapsané, jsem hodná do bývání, jsem Boží dcera, chci, aby se ten druhý ke mně tak choval.
A pak jsem četla jednu knížku a Duch Svatý mě usvědčil, ale nezapomínáš na toho druhého. I ten druhý je Boží syn. On je Boží syn, který se zaslouží stejnou úctu jako ty. A ty se na něj takhle budeš koukat. Ano, to neznamená, že se nebudeš nechávat ponižovat, ale to neznamená, že nebudeš ponižovat jeho, že ho nebudeš manipulovat, že se k němu budeš chovat tak nejlíp, jak dokážeš, protože je to můj milovaný syn. Milovaný syn Boží. Tak, protože chceme si udržovat čistotu, tohle je trochu hajsavý téma, ale chtěla jsem ho tady nakousnout. V jedné knížce jsem četla, že pokud toho druhého milujete, máte ho fakt rádi, koukáte se na něj očima Boha, tak chcete, aby kdyby náhodou to nevyšlo, ten člověk z toho vztahu vyšel ještě silnější a lepší, než když do toho vztahu přicházel. Často jsem to měla v sobě, takový to, nebo slýchám to i kolem, když se někdo s někým rozejde, tak ta holka řekne, je za ní úplně v hajzlu, prostě, jo, je úplně zničený, tak jako si jako, máme radost, jo. Ale to není láska, to je pýcha, to je sobectví. My máme chtít, aby ten druhý byl na tom líp. Jasně, když se rozejdeme, bude to chvilku těžší, ale s takovýmhle pohledem se na sebe máme koukat. A to znamená i doteky. Pokud já chci, aby ten, s kterým chodím, kdyby náhodou jsme se rozešli, i když by to mělo směřovat do manželství, kdyby náhodou jsme se rozešli, byl pro tu ženu, kterou potká, ten jedinečný, jediný, ten, na kterýho ona bude poprvé sahat, měla bych si to uvědomovat i v tom chození. I když se s tím pereme, aspoň si to uvědomit. Chci toho kluka, když tak poslat dál lepšího, než když přišel do vztahu se mnou. Já ho přece nechci zničit. Ano, přemýšlejte o tom, co je pravdivé, čestné, spravedlivé, čisté, hodné lásky. Ptala jsem se Petra, svýho manžela, co by tady řekl, co je pro něj důležitý v chození. A on na prvním, ne na prvním místě, ale jedno, co kluci řeknou jako první, je jeho, líbí se mi, že o sebe holka pečuje. Říká, nemám rád, když mám tuný make-up, ale líbí se mi, když o sebe pečuje. Je vidět, že se mi chce líbit, mám to rád, líbí se mi, když prostě se někdy namaluje, nemusí být pořád, ale když vidí, že ta holka o sebe dbá. To nevím vůbec teďka, proč jsem to tam dala. Jo, už vím. Neklamte sami sebe. Tohle mi jednou řekla moje mamka, která tady taky sedí. A byla to velká pravda. Řekla, neklam toho druhého tím, že dělá, že jsi silná. Breč před ním. Breč před ním. Jestli ti ublížil, jestli ti vadí, že s tebou není, breč před ním, nebreč doma, zavřená, ale ukaž mu, jaká jsi. On si tě pak veme a bude se koukat potom, koho jsi vzal. Že jsi vzal nějakou ubrečenou holku, on to musí vědět. Za první musí vědět, že ti něco ubližuje, za druhý musí vědět, jaká jsi úctu k němu, stejnou, jakou ty chceš, aby on měl k tobě. Nemanipulujte tím klukem. V dnešním světě je spousta manipulativních technik, spousta z nás manipuluje, ani o tom nevíme. Manipulace je o tom, že my nějakým svým jednáním docílíme toho, co chceme. Místo toho, aby jsme řekli něco napřímo. Jakým skrytým jednáním dosáhneme toho, co chceme mít. To není Boží způsob chování. Vůbec to není Boží princip. Můžete se na to zaměřit dál, jenom jsem tady chtěla zmínit. Nemanipulujte. Další věc je, říká se, že si berete jeho rodinu, ještě ale nejsme v manželství. Tenhle ten obrázek má ukázat to, že na to chci dát pozor v tom, abyste chránili sama sebe. Holka, aby chránila sama sebe, muži, dcera. V ideálním případě by ty dva měli trávit čas jeden v tom druhém životě, stejně jako já jdu do toho života toho kluka. To znamená, že on je někdy se mnou v mých koníčkách, já jsem s ním v jeho koníčkách. Dost často se stává, že někdy holky jezdí jenom za klukama, řeší s ním jejich problémy, jejich světy. Někdy je to naopak. Mělo by to být vyvážený, jenom aby jsme na to mysleli. Milovat bude blížního svého, jako sama, samou sebe přesně. Tak a tadyhle pozor. Jakmile je tam nějaká, nechci říkat agrese, ale jakmile už cítíte nelásku, ne vždycky, ale jakmile se to přehoupne někam přes hranici, nebojte se z toho vztahu odejít. Nechte si vzít tu identitu svoji,
kterou vám vyrobil Kristus, to, o čem jsem tady mluvila předtím, to je to nejdůležitější vlastně vchození. To je asi podle mě ten nejklíčovější bod, kdy si uvědomím, jo, ten kluk mě vede k Bohu, anebo mě oddaluje od Boha. A pokud já jsem se rozhodla, že vstoupím do identity Boží dcery, tak nesmím nechat žádného kluka, aby mě z té identity dcery vyváděl, aby mě z ní tahal ven. Abych se oddalovala od Boha, že ho budu hledat čím dál tím hůř. Pozor na to. Dá se to pravit, opravit, spravit. Bůh dělá zázraky, ano, ale pozor na to. Taky máme rozum. Tak na tohleto, když toho už se nebudete moc říct v nějakém chození, už jsou tam vykřičníky. Miluji Hospodina Boha svého celým svým srdcem, celou svou duši a celou svou myslí. Tak dá. K rebelce. Co myslím tou rebelkou? Nechci tím žádným způsobem, v žádném případě říct, že máme porušovat zákon, že máme být neposlušní, že máme dělat to, co chceme, protože nám se to líbí. Vy jste byli povoleni ke svobodě, bratři, jen nemějte tu svobodu za příležitost k prosazování sebe, ale služte lásce jedním druhým. Pamatujme na to, kdykoliv chceme nějakým způsobem být tou Boží rebelkou, která si nenechá obávat svou svobodu. Přeskakujeme dál. Tak Ježíš byl obrovský rebel, v tu dobu byl obrovský rebel. Ale ve starém zákoně tam máme ještě další rebel, byl to třeba David, který snědl chleby, když neměl. Když byl posvátný, ty chleby neměl jíst, on přesto jsem tam měl hlad. Ježíš potom o tom mluví bez odsouzení. Tak dál. Stejně jako jsme viděli to uzdravení, bylo to v sobotu, nelíbilo se jim to, Ježíš to přesto udělal. Ten byl obrovský rebel ve své době. Zpátky prosím tě mami. Ano, odpověděl na uzdravenou ruku v sobotu. Kdyby někdo z vás měl jedinou ovečku a ona by mu v sobotu spadla do jámy, neuchopil by a nevytáhl. Srdcem dokážeme rozlišovat nějakým způsobem. Je tam teda jeden velký křičník na konci toho tématu. Aby jsme se zase nezamotali ve svojí vlastní samospravedlnosti. Dál. Ježíš s bičem. To je obrázek, který mi pomohl strašně moc v životě. Představte si Ježíše, jak stojí v klidu předtím, než žene kupce v krámě a plete bič. To je úplně jiný obraz Ježíše, než se nám dost často podsouvá. Ježíš, který plete bič. Boží rebel. Absolutní rebel. Nádherný Boží rebel. Dál. Ano, to je ten verš. Jan 2.15. Hranice. Jakmile vám někdo začne ubližovat, stop. Jakmile i váš kluk nebo manžel vám začne ubližovat, stop. Neznamená to hned rozvod, neznamená to hned rozchod. Musíte ukázat svoji hranici. Dál. To je další příklad Božího rebela Petra. Pokračujeme dál. Tak, tohle je verš, který vám někdy pomůže rozlišovat. Milosrdenství chci a ne oběť. Bůh po nás nechce, aby jsme měli další oběť, aby jsme se furt jenom dokola obětovali. Myslím v tom špatném slova smyslu, kdy ubíjíme to dobrý, to krásný, tu svobodu, kterou do nás nalil. Neznamená to, že se nemáme pokořovat. Tak. Vtipěch Abrahama, který smlouvá s Bohem, taky rebel. Zákon. Tak to je ta poslední věc, kterou chci říct o rebelce Boží. Jestli chcete být rebelka Boží, chcete tu svobodu si vydobít, uchovat v každém dni, žít tu hlubinu. Nejlepší způsob, jak nepřešlápnout špatně, je znát zákon, znát Bibli, znát příběhy z toho, vědět, co kázal Ježíš, co tam je napsáno, co je ano, co ne, kde můžeme přešlápnout trochu, kde je to tenký led a kde si to rozhodně nemůžeme dovolit. V tomhle případě vám to pomůže. Může nebýt svázaný různýma pravidlama. Tak. Ano, dáte li se však vést duchem, nejste už pod zákonem. Pozor na to, je to těžké nechat se vést duchem, furt a blze, než já. A první rok manželství, takhle si můžete připadat. Je to fakt těžké, když se to spolu nežijou předtím. Ale tohleto, tady ten obrázek, kdy já si představuju samozřejmě teďka toho, co jde objímat, toho, který ještě jako dělá, že jako teda nemusí být objímaný, ale dobře, tak tohle jsou chvíle, kdy
jsem nejblíž Kristu, kdy znovu zakouším tu hlubinu každý den. Když jdu odpustit, neznamená to, že řeknu všechno v pořádku a řeknu, ublížil jsi mi, ale jdu udělat ten krok jako Ježíš na kříži, tam se stotožňujete s Kristem a strašně to bolí. Něco ve vás umírá, ale umírá to správně, co má umírat. Tak. Odpouštějte si. Ano. To sorry, co tam bylo, to je poslední ještě věc, kterou řeknu. Někteří z nás jsme učeni k tomu, aby jsme vyžadovali po druhém omluvu. Že jakmile se ten druhý omluví, tak je to správně a v tu chvíli můžu odpustit. Není to tak. Někdo mi teďka poradil, jak si dovoluješ chtít po někom omluvu, to je jeho věc, to je jeho svoboda. On ti ublížil, ano, ale jestli se ti omluví, to je jeho věc. Já jsem si to přepla v hlavě a po 10 měsících manželství, kdy jsem vyžadovala omluvu, nebo jsem byla zdrcená, pokud se mi nedostala, jsem zapomněla na to, že by nějakou měl dát. A najednou mě to osvobodilo obrovsky. Možná vám tohle pomůže. Nechtít omluvu, je to jeho věc. Nebo její věc. V případě rodiny, jestli se mamka omluví, jestli se ségra omluví, jestli se kamarádka omluví. Ta omluva, nepotřebujete ji. Ten člověk ji dává navíc. Je to jeho láska. Je to jeho rozhodnutí, že se poníží, že se omluví. Ale nevyžadujte to potom chlapově za každou cenu. Koukejte se, jak se chová dál, ale bude se vám přádat v srdci. Hořkost, zášť, vlastně vaše neodpuštění, že on se vám omluvil. Tak, Boží rebelka, zůstaňte v této identitě. S Bohem to můžete dokázat, jinak ne. S Bohem ano. Ano, vezměte na sebe jeho, učte se. Ve tichý, pokorného srdce a naleznete odpočinutí svým duší. Tak. Myslím, že už je to konec. Ano, manželství. Je to veliké tajemství, které vztahuje na Krista, na církev. To je náš verš s Petrem, který máme na prstínkách, kde opravdu Kristus umírá za církev. A je to fakt těžký a nádherný. A tohle je Boží rodina pod křížem, vyrobitá, ochráněná Bohem. A za to stojí bojovat. Fakt za to stojí bojovat. Tak to je všechno. Amen. Já se všichni tam jenom. Na konci každé přednášky by si každý po přednášecí za vás pomohl v tom tématu, o kterém vyučuje z autority právě toho, že o tom mluví nebo svědčí. Pane Ježíši, chci přednést tady ty ženy před svou tvář, každou jednu z nich. Prosím tě, aby si je uváděl ještě víc každým dnem do identity. Boží dcery, do identity Boží rebelky, do toho, aby si chránila to, co ty si jí vyrobil. Prosím tě, aby si ochraňovala jejich vztahy, chození v manželství, aby to byly tvoje vztahy, aby to byly kluci od tebe, muži od tebe. Prosím tě, aby si napravovala to, co je pokřivení, aby především si dala sílu odpouštět. Tak jako mě, a tak jako i tvým manželovi, když to není z nás. Amen. Líbí se vám naše pořady? Staňte se odběratelem a sdílejte je s vašimi přáteli. Jak nám dál můžete pomoci, najdete na webu podpořtenas.online. Děkujeme za vaši přízeň.